Dobrý den, přátelé, vítám vás u dalšího videa s panem docentem Mirko Rokitou. Dneska pro vás máme úplně úžasnou věc, specialitu, a pro mě osobně je to zosobnění otázky, k čemu je teda jako ta matika dobrá. A to, o čem si dneska budeme povídat, je krásná ukázka toho, jak teoretická matematika může mít ohromný praktický využití. A dneska si budeme povídat o něčem, bez čeho bychom si naší moderní civilizaci vůbec nedokázali představit. Dobrý den, pane docente. Dobrý den, zase po dlouhé době, že jo? Ano. Tak dneska si budeme povídat o takzvaném šifrování nebo kódování, nebo jak to chceme nazývat. A jak říkal tady Marek, tak ono opravdu bez toho by dneska třeba nebyly vůbec možný platební karty nebo jakýkoliv internetový obchod a podobně. Pokaždý, když jdete na internet nebo platíte bankomat, cokoliv, karty, zašifrované e-maily, všechno to stojí na tom, o čem si budeme dneska povídat. A kdyby v 18. století pan Euler v době, kdy ještě vůbec neexistovaly počítače, se nevěnoval teorii čísel a prvočíslům, tak bychom si dneska o tomhle jsme vůbec nemohli povídat a vůbec byste nemohli platit třeba bezpečně kartou. Já jsem tady mezi tím napsal tři klíčová slova, která se toho šifrování nebo kódování jak si týkají. A sice to, že člověk čas od času potřebuje poslat nějakou zprávu. Aha. A to tak, aby ten, kdo tu zprávu po cestě k tomu příjemci odchytí, tak aby ji nebyl schopen přečíst. Jinými slovy, ta zpráva musí být nějakým způsobem zakódovaná, zašifrovaná, jasně, musí se nějakým způsobem modifikovat a ten příjemce musí být schopen tu zprávu zase zpátky dekódovat. Tak to se dělá po staletí, že jo? Prostě jsou nějaký kódovací tabulky a takovýhle věci. Šifry. To se dělá po staletí. Vůbec takový ty nejjednodušší kódovací záležitosti je, že se třeba písmenko přiřadilo jiné písmenko a zase zpátky. Takže třeba se Ačku přiřadilo Ečko a zpátky, Háčku Cčko, Očko a Ječku třeba Káčko, takže když někdo napsal ecuk, že jo, tak a měli oba na obou stranách tuhle šifrovací tabulku, tak ten příjemce věděl, že ecuk znamená ahoj. Ahoj. Akorát, že problém je v tom, že když já mám takovouhle šifrovací tabulku a někdo se jí dozví. No, samozřejmě. Kdo se dozví, jakým způsobem bylo zakódováno, tak vlastně okamžitě ví, jakým způsobem dekódovat. Jasně. A to je problém, protože pokud se ti dva nějakým způsobem dopředu dohodli, jak to budou kódovat, tak není žádný problém. Ale pokud bylo potřeba předat zprávu současně s tím, jakým způsobem byla zakódována, čili s informací posílám ti ecuk a používám tabulku, že A je E a tak dále, tak to nemusí ani kódovat. Tak kdo to odchytil, tak samozřejmě byl schopen to dekódovat. To znamená, že já bych tenhle problém mohl vyřešit tak, že jinou zprávu pošlu to kódování, to, jakým způsobem to zakóduju, a pak pošlu tu zprávu. No jo, ale co, když to někdo odposlechne? Přesně tak. Ten základní problém je v tom, že když někdo odchytí způsob, jakým bylo zakódováno, tak vlastně okamžitě ví, jakým způsobem má dekódovat. Mm-hmm. A to, o čem se dneska budeme bavit, je převratný takzvaný RSA algoritmus. To RSA je zkrátka tří jmen. A sice já tady mám tahák Rivest, Shamir a Adelman. To možná ani nebudu psát, on jsou to taková složitá jména, ale to nepíšte, Rivest, Shamir, Adelman, jsou to tři pánové, kteří někdy v 70. letech, já si myslím, že to bylo někdy plus minus 1977, využili jakési staré teoretické znalosti, jak už tady Marek říkal, pana Eulera. Přátelé, pan Euler, jo, 18. století, 1707 až něco prostě, jo, to znamená, to je doba, kdy vůbec se nebavíme o nějakých počítačích, ježišmarja, nedej bože, internetu, že jo? To přišlo o kolik? 300 let později prostě. No nic, tehdy to byla spíše intelektuální zábava. Euler udělal něco, čemu se říká zobecnění malé Fermátovy věty, takže dneska tady bude víc matiky trošičku. To je starobylé, určitě je vám známo jméno Pierre de Fermata, který žil ještě 100 let dřív,
který kromě známé velké fermátové věty, taky sformula malou fermátovou větu, to tady bude řeč. A Euler jakýmsi způsobem zobecnil a to zobecnění využili těhleti tři pánové, kteří jsou skryti za písmenky RSA, k tomu, aby vymysleli algoritmus, který má následující velice zajímavou vlastnost. Jakmile mám zprávu a nějakým způsobem tu zprávu zašifruju, tak oni vymysleli postup, který byl schopen sdělit komukoliv, třeba celému světu, jak znění té zakodované zprávy, tak způsob, jakým byla zašifrována. Mm-hmm. A to je prostě naprosto převratná myšlenka, protože když sdělím způsob, jakým jsem zašifroval, tak se samozřejmě zdá přirozené, že budu schopen dešifrovat, ale tenhle ten speciální algoritmus má tu vlastnost, že nejsem schopen dešifrovat tu zprávu, i když vím, jakým způsobem byla zašifrována. Čili já jako příjemce zprávy vám můžu říct, halo, pane docente, zašifrujte mi zprávu, co mi chcete poslat tímto způsobem, tímto kódem nějakým šifrovacím. Mm-hmm. Vy tu zprávu u sebe zašifrujete, mně pošlete tu zašifrovanou zprávu. Mm-hmm. Kdokoliv může slyšet to, jaký máte zakódovat, to, co já jsem vám řekl. Kdokoliv může tu zprávu chytnout, tu vaši zakódovanou, ale nikdo nebude schopný ji rozluštit kromě mě. Můžeme si to představit tak, že ten příjemce, který bude přijímat tu zakódovanou zprávu, tak má, dejme tomu, k dispozici spousty a spousty, ono se časem ukáže, že existují skutečně spousty a spousty metod typu RSA, jak ty zprávy zašifrovat. A tomu, od koho tu zprávu chce dostat, to znamená ten vysílající, tak tomu řekne, hele, teď mi pošli zprávu a zašifruji třeba pomocí tady tohohle z toho, řekněme toho pomocí nějakého čísla N, i nějakým způsobem zašifruj. Tohle klidně může veřejně sdělit celému světu, říká celému světu, hele, já chci, aby mi někdo zašifroval zprávu pomocí N, já tady napíšu svoji zprávu, zašifruji pomocí N, zase to může klidně vědět celý svět. Tu zašifrovanou zprávu, čili celý svět ví, jak byla zašifrována, celý svět ví, co posílám tomu příjemci, ale schopen je rozšifrovat to jedině ten příjemce, který ke každému tomu N má ještě jakousi speciální informaci, která mi říká, jakým způsobem to dešifrovat. Přestože to N je známý, tak kdo to N zná, tak není schopen to dešifrovat. Tyjo, super. Takže si to můžete třeba představit jako tak, že třeba v bance přiřadí vaší kartě nějaký číslo N, na té vaší kartě to číslo N je, vy pomocí té karty něco zaplatíte, takže sdělíte částku, která je zašifrovaná pomocí čísla N, kdokoliv si to může odchytit přes celý internet, ale není schopen to dešifrovat, třeba to bankovní konto, které je tím zašifrováno, jenom ta banka, která umí ten dešifrovací odpovídající dešifrovací část toho algoritmu. Čili tohle je dobrý k tomu, že když jsem za starých časů, že jo, když já jsem někomu říkal, jakým způsobem to má zašifrovat, nebo nějakým způsobem jsme si jako dva komunikující předávali tu informaci, tak kdokoliv chytil tu zprávu a ten způsob toho zašifrování, tak to mohl dekódovat. Že jo? Mm-hmm. Což dneska na internetu je strašně jednoduchý, že jo? Prostě zachytit zprávy. Čili ten, celá ta podstata je v tom, že celý svět může, já vám řeknu, dobře, zašifrujte mi to takhle, vy mi to teda zašifrujete, pošlete mi to, ať si to klidně někdo odposlechne, ať si někdo odposlechne, jak jste to zašifroval, jenom já jsem schopný to odšifrovat. Jediný způsob, jak by byl možný, aby mi to někdo, jako, kdo nemá, se k té zprávě dostat, by musel vědět tadyhle tu moji doplňující informaci, která říká, jak vzniklo to číslo N. Jo? A co je zajímavé, ona ta doplňující informace jde nějakým způsobem vysosat z toho čísla N. A to, že je tak těžké to dešifrovat, je založeno zase na matematice, která říká, že dešifrovat nebo získat tu dešifrovací informaci z čísla N je velice složitý. A možná už je na čase říct matematický princip. Jo. Takže ten matematický princip spočívá v tom, že to číslo N vzniklo jako součin dvou prvočísel. OK. Ta matematika říká, vem si dvě prvočísla, velikánská, představme si, že třeba mají každé 150 cifer, vynásob to číslo, vynásob je a získej to číslo, a pak ještě
se sdělí, kromě toho čísla N, které se teda skutečně sdělí, tak se sdělí nějaký exponent, říkejme mu třeba šifrovací exponent S. S jako šifra. A tyhle ty dvě údaje jsou ty, které tvoří tu veřejnou část toho klíče, který se sdělí. Čili tomu se říká takzvaný veřejný klíč. Veřejný klíč. Já tady doplním, že kromě toho N se sděluje taky to S. A já tady možná začnu pomalu psát nějakou naší tabulku těch pojmů, ne? Možná. Já jenom dokončím tu myšlenku. A ta myšlenka toho je, že pokud máte zprávu si budeme označovat na rozdíl od tohohle toho písmenka A, který skutečně značí písmenko A, tak to A bude nějaká část zprávy, nebo celá zpráva, nebo úsek zprávy. Zatímco B bude jakási zpráva, která bude zašifrovaná pomocí tady tohohle z toho N a S. Čili to Ačko, to je to, co chci poslat, to je ten obsah, a to Bčko už je zašifrovaná ta zpráva A. Jo? A teďka, jak se to šifruje? No, šifruje se to tak, že celá ta zpráva se převede nějakým způsobem do čísel, vzniknou čísla, třeba Ačko bude 0,1, písmenko H bude 0,8, třeba podle toho, jak jsou uspořádány v abecedě. Buď se celý text převede do čísel, nebo pomocí úseků, to už je celkem jedno, prostě vznikne nějaká řada čísel a ta řada čísel se nějakým způsobem modifikuje. Já už jsem tady řekl, že to S bude šifrovací exponent a tím jsem jaksi napověděl, že to šifrování bude provedeno tak, že se to číslo A umocní na to S. Mm-hmm. No jo, ale teďka v praxi se stává, že jak to číslo A, tak to číslo S bývají velikánské. Typicky, protože A je celá zpráva a S, aby to mělo nějaký smysl, prostě tak to bývá typicky veliký číslo. Takže tohle to bude nějakým způsobem velikánský číslo. A aby to Bčko nebylo nějaký obrovský, tak se tady provádí něco, o čem se budeme časem mluvit. Zatím tomu říkejme modifikace toho výsledku pomocí čísla N. Tady se provede jakási modifikace toho výsledku A na S tou pomocí toho čísla N, aby to nebylo tak obrovský. Čili vidíte, že do toho procesu šifrování vstupují skutečně ta čísla S a N, která jsou veřejně sdělená. Takže já to tady píšu. Veřejně, nebo napíšeme to jako veřejný klíč. Jo? Mm-hmm. Veřejný klíč. Jsou čísla S a číslo N. A to N můžeme napsat jako P krát Q, klidně. Abychom věděli, nazveme jako P krát Q, jak to N-ko vzniklo. Už jsme řekli, proč? Ještě ne. Zatím jsme to neřekli, zatím jsem jenom řekl, že to N-ko se volí jako součin dvou různých velikánských prvočísel, která se nesmí sdělit. V tom je ta pointa. Co se může sdělit, je to N-ko. Čili ten veřejný klíč jsou opravdu tyhle ty dvě informace. A co se ještě může sdělit klidně, je to ten výsledek té operace. Sdělí se to Bčko. Čili já to tadyhle umažu, protože P a Q není veřejné. To není veřejné. N je P krát Q, ale P a Q není veřejné. A v tom je celá ta podstata. Že? Ano. Celá ta podstata je v tom, že já ven pošlu S a N. A to je způsob, jak to zašifrovat. No, nemusím to ani posílat, ale nemusím se bát, že když se to vyzradí, klidně to můžu vykřičet. A vykřičí... to P a Q bude potom způsob, jak to rozšifruju. Tak. A ukazuje se pomocí jakési matematiky, ke které dojdeme časem, že ten člověk, který to chce rozšifrovat, tak udělá vlastně stejný proces, jako se dělal taky tady, a sice vezme tu zašifrovanou zprávu a taky ji na něco umocní. Umocní na něco, čemu budeme říkat dešifrovací exponent a provede stejnou modifikaci toho výsledku pomocí toho čísla N. Já tady píšu skloněně, strašně nečitelně, takže já to smažu radši, protože já když píšu skloněně, tak píšu hrozně nečitelně, zatímco normálně píšu jenom nečitelně. Modifikace pomocí N, čili stejná modifikace, o které se časem pobavíme. A matematicky se dá ukázat, že když se to Dčko vhodně zvolí, takže se dostane zpátky ta zpráva A. Super. Takže přátelé, ať to zhrneme, jo. Takže máme nějakou zprávu A. Tu zprávu A převedeme na číslo, jo. To znamená třeba moje zpráva A může být číslo 1, 2, 3. A v tom 1, 2, 3 je zakódovaná
to, co jsem chtěl říct, třeba to je to naše ahoj, nebo to asi těžko by bylo ahoj, ale třeba ABC, jako řekněme. Jo? Nějakým způsobem tu zprávu převedeme na číslo, mimochodem dneska počítače, že jo? Nuly, jedničky, prostě všechno jsou čísla. Tak, tohleto je na ta naše zpráva A. A tuhletu zprávu A my umocníme na nějaké číslo S. Třeba 19. Třeba 19. Časem si řekneme, proč zrovna takhle. Provedeme s tím nějaký proces. Něco my nebudeme počítat přímo výsledek toho mocnění, což je zajímavý. My ten proces budeme při tom mocnění postupně nějakým způsobem modifikovat a dostaneme třeba číslo 98. Jasně. A dostaneme třeba číslo 98. Což bude ta zašifrovaná zpráva. Čili tohle je původní zpráva, tohle je zašifrovaná zpráva. Mm-hmm. A teďko tuhle 98, to je zašifrovaná zpráva, příjemce dostane, vezme tuhle z těch 98 a umocní to... Na nějaký číslo, který zatím není známý a který on si bude moc schopen odvodit. Aha. A miracle, miracle, když to číslo si správně odvodí, nebo ho má tady v tom seznamu, tak dostane zpátky těch 123. 123. Což je to původní. Tak. To původní a teďka číslo. Pointa celého příběhu je, to číslo D je schopen si odvodit každý, kdo zná nejenom to N, ale i zná ta čísla P a Q, z kterých to N vzniklo. Takže způsob, jak šifruju, je pomocí SK a NK. My jsme tadyhle řekli, že to umocníme na S, ale už jsme neřekli, tadyhle je důležitý, že modifikujeme pomocí NK. Ano. Jo. Takže to tady vstupuje do hry to enko. Ano. A to enko je součinem, můžeme už říct, že to bude součin dvou prvočísel? Ano, je to součin dvou prvočísel. Tak, tohle je to enko, který my zmodifikujeme tu umocněnou zprávu, tak... Vzniklo jako součin dvou prvočísel. Součin dvou prvočísel. My ta dvě prvočísla hodně, hodně velkých. A teďka je samozřejmě přirozená otázka, součin hodně velkých prvočísel je hodně velký číslo. Co když to někdo bude umět zpátky rozložit na ty dvě prvočísla? Protože abych to mohl rozložit, tak abych to mohl zpátky dešifrovat, tak potřebuju znát P a Q, kterými tvoří to enko. Mm-hmm. Je to tak? Je to tak. Takže když bych byl schopnej, protože to enko je známý a já jsem jako nějaký škůdce, který odchytil tu zprávu a ten způsob, jak byla zašifrovaná, tak když bych byl schopný tohleto enko rozložit na to P a Q, tak mám vyhráno a můžu to definovat. Tak mám vyhráno. Jo. Jenže, přátelé, to je těžký. Na tom je to celý založený. Na tom je to postavený. Celý je to postavený na tom, že když se vezmou dvě dostatečně velká prvočísla a ukazuje se, že v současné době stačí třeba opravdu 150 ciferná prvočísla, čili to enko, řekněme, abychom to zjednodušili, má něco jako 300 cifer, tak rozložit 300 ciferný číslo na součin dvou prvočísel ani současný počítače nezvládnou víc, rychleji než za leta počítačového času. Jasně. To znamená, jenom pro představu, že jo, kde to je, co my budeme mít? My budeme mít 5 a 7? No, ne, my budeme 13, mít nějaké čísla, které se časem ukážou, ale důležitý je, že když se zvolí dostatečně velká prvočísla, tak rozložit tady tohle číslo je strašně složitý. A na to dokonce existují vypsané soutěže, jmenuje se to RSA Decomposition, může si každý najít. Mm-hmm. Jsou takzvaná RSA čísla, oni čas od času hodějí na net třeba nějaký 300 ciferný číslo a řeknou, kdo ho první rozloží, získá 10 000 dolarů. A teď se ukazuje, že třeba někdo spřáhnul nějaký strašný spousty počítačů a počítal 2 roky a to číslo rozložil. Ukazuje se, že třeba ekvivalent na normálním PCčku by byl asi 2000 let na ten rozklad. Jo. A oni okamžitě řeknou, dobře, no tak 300 ciferný čísla už přestávají být skoro bezpečný, tak budeme kódovat pomocí třeba 600 ciferných čísel. Jo. A tam už by to trvalo třeba stovky let, než by to rozložil. Podstata je ta, že vlastně... je strašně jednoduchý navýšit ten výpočetní čas. Prostě jenom použiju delší číslo. Je to tak? No, je strašně jednoduchý vynásobit dvě veliký čísla a získat to enko a sdělit ho celému světu. Ale je strašně složitý to enko rozložit zpátky na ta dvě prvočísla. To prostě ani současný nejrychlejší počítače, říká se, až budou kvantový počítače a tak dále, blablabla. Ono se ukazuje, že tady prostě stačí vzít o 100 cifer víc
A ani kvantový počítače už to nezvládnou. Jsou to prostě roky, desítky let výpočetního času. Nicméně samozřejmě čas od času se to mění. Čas od času se prostě řekne, tady tenhle ten seznam je zastaralý, abychom zvýšili bezpečnost, tak ta prvočísla zvedneme, tím se nám zvednou i to enko. U vás se to projeví třeba tak, že vás každý 4 roky banka vysne, abyste si vyměnili kartu. Jasně. To není kvůli tomu, že by byla třeba ošahaná, jo? Ale to je kvůli zvýšení bezpečnosti. Na té kartě je prostě zachycena ta metoda NS, kterou jaksi veřejně celému světu sdělujou. A aby to bylo bezpečnější, tak čas od času to NK a SK změní. Zvýšej a tak dále. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. Což je vlastně jako easy věc, protože prostě tak hod použijeme dvě větší čísla. Jako. Tak. Nazdar. No, samozřejmě, takže to je jaksi jedna obava ohledně tohle způsobu kódování byla způsobena tím, že si lidi řekli, dobře, co když někdo bude umět to NK rozložit. Mm-hmm. Tak tady se ukazuje, že ta obava je zatím bezpředmětná, že zatím prostě nestačí výpočetní čas na to. A druhá obava je, máme dostatečný počet prvočísel k tomu, abychom je mohli dostatečně často obměňovat. No tam je naprosto překvapivý výsledek, který dosáhl už Gauss, to je zase prostě nějaký 18. století, nebo co, Carl Friedrich Gauss, který byl schopen odhadnout, kolik je prvočísel o určitým počtu cifer. A já si pamatuju, že třeba prvočísla, která mají 150 cifer, kolik byste řekli, že je prvočísel mezi všemi 150 cifernými čísly? Takže od nuly až do... Ne, jenom 150, jenom 150 ciferná čísla. Takže 1, 0, 0 a 149, 0 až 9, 9... Ano. No, 149, ano. Jo, nebo 159, nebo kolik. Já nevím, tak hodně. Hodně. Když to říkáte, hodně. Tak hodně. Ten Gaussův odhad mluví zhruba o 10 na 147 prvočísel mezi těmito čísly. 10 na 147 prvočísel o 150 cifrách. O 150 cifrách. Protože kdybychom si představili 150 ciferný číslo, tak to je třeba 1, 0 a prostě kolik? 149 nebo 150? 149. No. Čili to je 10 na 150. Mm-hmm. 149, 150, nevím, to je jedno. Prostě. A v tom je 10 na 147. Prvočíslo. Zhruba, takže bychom zhruba každý tisícátý. Zhruba. On ten odhad na počet prvočísel Gaussův je celkem známý. Je to x-logmenu logaritmus x, ale nebudeme se teďka pouštět do toho. To je prostě strašně... jich je hodně. No, jako kdybychom to měli porovnat, jo, tak třeba říká se, že počet všech atomů ve vesmíru je 10 na 80. Jo. To znamená, že 10 na 80. Kolikrát je v 10 na 147? Ještě 10 na 67 krát. Ke každému atomu byste mohli mít ještě 10 na 67 prvočísel. Jo? Když si vezmete všechny atomy, to prostě je nevyčerpatelné. Ten počet těch prvočísel je nevyčerpatelný prakticky, takže daleko větší nebezpečí hrozí v tom, že by třeba někdo se naučil rozkládat 300 ciferný čísla, no tak se prostě ho zvednou 200 ciferný prvočísla a dostanou se 400 ciferný čísla a jsme zase home and dry, těch 200 cifernejch bude ještě víc a tak dále. Takže to jsou jaksi obavy, které se rozptylujou tady těmito dvěma fakty, že je to nesmírně těžký počítačově a že těch prvočísel je dostatečně mnoho. Jasně. A kdyby náhodou se zjistilo, že se... Ten problém by nastal, kdyby někdo... Protože ten algoritmus na rozklad vlastně jako je pomalej. No, jo? Používají se různý algoritmy, samozřejmě od těch nejprimitivnějších, že dělíte to enko všema prvočíslama až do nějakého odmocnina s n celá část a podobně. Pak jsou různý takový jako kvadratický síta a tak dále. Jsou rafinovanější a rafinovanější algoritmy, ale žádný z nich není dostatečně rychlý na to, aby byl schopen v reálném čase rozložit 300 nebo 400 ciferní čísla. Samozřejmě průlom by nastal, kdyby někdo našel nějaký strašně rychlý algoritmus. Jasně. To by mohlo být jakýsi nebezpečí tady tohoto z toho kódování. A kvůli tomu ale mimochodem i funguje ta soutěž, ne? Ano, kvůli tomu funguje ta soutěž, kde je poměrně dost peněz na to, aby někdo... Teďka jsme někde, že lidi jsou schopni rozložit zhruba 250 ciferní čísla na soutěž. Za x let.
a za roky počítačí v jeho času. Takže 300 cifer je furt ještě bezpečné. Ale mezi náma třeba taková jako NASA nebo FBI už teď používají 500 nebo 600 ciferní. Prostě aby tam měli velkou jistotu, že na desítky let dopředu mají své věci jaksi dostatečně zabezpečené. Super. Dobrý, takže já bych možná tuhle tabulku smazal, tabuli, nebo ještě něco chceme. Ne, já myslím, že super, jo. Takže ještě jednou to pojďme teda zopáknout. Přátelé, furt jsme se ještě nedostali k tématice, jo. Nebojte, tohle video bude jako, bude to super hard, jo. Věřte mi, bude to super nestrašme, hard. Nestrašme dopředu. Pokusíme se. Ale teďko v podstatě, teď máme takový náznak do toho, nebo úvod do toho, jakým způsobem to funguje. Celá podstata je v tom, že já tu svoji zprávu šifruju pomocí dvou čísel N a S, kterými ten příjemce té zprávy sděluje. Ano. Kdokoliv to může odposlechnout, i tu moji zprávu, kterou já potom posílám, může někdo odposlechnout, ale ten vtip je, celý vtip je v tom, že ten příjemce té zprávy mi to N-ko tohle je S-ko, ne? To pardon, je S-ko. My jsme... Jo, jasně. Tak. Celý vtip je v tom, že to N-ko vzniklo jako součin dvou prvočísel P a Q. A je strašně těžký z toho N-ka ty P a Q vysosat zpátky. Ale ten příjemce té zprávy to P a Q zná a díky tomu potom bude schopný to dešifrovat. Ano, ten příjemce, který nám sdělil to N-ko, tak pochopitelně ví, jak to N-ko vzniklo. Jo? Jasně. A on potřebuje... To je ten privátní, to P a Q, to je ten privátní klíč. Je to tak? Ano. Privátní klíč, taky tomu se někdy říká P a Q. P a Q. A teďka my ukážeme matematicky, že to Dčko, kterým se to dešifruje pomocí toho modifikovaného postupu, to Dčko jde získat z toho Sčka pochopitelně, který ovšem zná celý svět, a z Pčka a Kvčka. Tyhle ty tři údaje potřebuju k tomu, abych to Dčko získal. Jo, ten dešifrovací ten. Ten dešifrovací. Čili já vezmu naší zprávu, umocním ji na S, modifikuji pomocí toho N-ka, dostanu zašifrovanou zprávu B. Příjemce vezme zašifrovanou zprávu B, umocní tu zprávu na nějaký D, které získá z toho S-ka, který je veřejně známý, a z toho P a Q, který není veřejně známý. To P a Q mi vytvořilo to N-ko a tím dostane to Ačko, poté, co se to zmodifikuje. Tak. Dešifrování jedině, kdo zná P a Q, pokud by se nějaký hacker to pokusil, tak by musel rozložit N na P a Q a už jsme se dohodli, že to je, to je těžký v této chvíli, takže je to poměrně bezpečný. Abychom pokračovali, já bych rád shrnul tady ten postup jaksi dohromady, to znamená, vyjdeme z toho B na D, to rovná se A, ale místo rovná se, já nebudu psát rovná se, já budu psát nějaké takové ty dvě vlnky a dohodněme se, že ty dvě vlnky znamenají, že to B na D se jakýmsi způsobem modifikuje v průběhu toho výpočtu B na D, abychom nedostali tak obrovská čísla, jako dostáváme při normálním mocnění. No, pokud to B na D má být Ačko, tak ale uvědomíme si, že to B na D je zároveň rovno, že to Bčko je zároveň rovno A na S tou. Jo? To znamená, že tady to Bčko je zároveň rovno A na S tou a to celé je potom umocněno na D. Jasně. Protože to Bčko vzniklo tím zašifrováním toho Ačka. Tak to tady máme napsáno. A zase bych tady měl asi možná psát spíš vlnky, protože celý ten proces probíhá jaksi v průběhu toho procesu probíhá ta modifikace pomocí toho N. Boží už vědí, co ta modifikace bude. Tady to A na S, a na S a ještě na D, to je samozřejmě A na SD. Jasně. No a my vidíme, že vlastně pokud máme dospět ke stejnému, jakože tady jsme si to tady tímhle způsobem zachytili, tak to A na SD má být nějakým způsobem korespondující tomu Ačko pomocí toho procesu modifikace. To znamená, že to SD vlastně je jako odpovídající vlastně první mocní. Přesně tak. A to je podstata toho, jak vlastně se hledá to Dčko. To Dčko se hledá tak, aby k tomu známému Sku platilo něco, jako že to S krát D odpovídá jedničce v nějaký modifikovaný aritmetice. Jo. Tak. Možná bych zachytil ty nejdůležitější věci k
který tady teďka vznikly, kromě toho veřejného klíče, tak, abychom si je časem mohli se k ním vrátit. Jasně. A abychom si je pamatovali. Teďko bude začínat matika, je to tak? Teďko bude vlastně začínat matika, budeme si říkat, co vlastně budeme potřebovat za matematické operace. Tak především... Tohle co asi, taky, asi můžeme... Tohle asi smazat. Můžeme taky smazat. Především, budeme se muset dohodnout, co myslíme tím modifikace. Jasně. Pomocí N. A my už můžeme prozradit, že ta modifikace bude takzvaná modulární aritmetika. Čili, že se bude počítat modulo číslo N. O tom si za chvilku řekneme, co to je, pro ty, kteří nevědí, co to je. Co se budeme muset naučit? Budeme se muset naučit, jakým způsobem se mocní v modulární aritmetice. Čili, co to znamená, když se má dostat A na S tou rovná se B v té modulární aritmetice. Píšeme jakože modulo N, že jo? A budeme to psát, to jsem chtěl napsat pod to, budeme psát, že A na S je, a teďka se tady píšou tři čárky, jako by se řekl ekvivalentní číslu B v modulární aritmetice modulo N. Aha. Takovéhle věci se budeme muset naučit. Samozřejmě stejný proces se potom uplatní při tom dekodování, takže to je jedna věc, ale druhá věc, kterou se budeme muset naučit, je najít k danému číslu S takzvanou jeho modulární inverzi, to znamená k danému S najít číslo D tak, aby S krát D bylo ekvivalentní jedničce. Zase modulo něco, a tady se ukáže, že to nebude modulo N, ale že to bude modulo něco trošičku jiného, což bude ten malinký zázrak, protože kdyby to bylo modulo N, tak to každý dokáže. Tak to každý najde, jo? No, protože S a N jsou známý. S a N jsou známý a najít modulární inverzi. To není tak složitý. Není to složitý s počítačem, je to složitý ručně. Ano, zkusíme si za chviličku. Ale s počítačem to umíme. S počítačem je to poměrně rychlý. To je poměrně rychlý. A to by bylo nebezpečné. Takže tady se ukáže, že ta modulární aritmetika bude tady fungovat na něčem trošičku jiným. Takže tohle to budou věci, které si budeme muset jakýmsi způsobem ošát. Takže, přátelé, následující část bude o modulární úvod do o modulární aritmetiky, jenom takový jako vysvětlení, jak to vypadá, jak to funguje a tak dál. A potom se dál pustíme do toho, jakým způsobem vlastně teda ten algoritmus tou modulární aritmetiku používá. Takže než to smažeme, já bych ty dvě nejdůležitější operace, které se musí umět, aby se to celý ten proces zvládl, to je tahleta a tahleta, tak já je tady napíšu. Čili my budeme potřebovat nějakým způsobem zvládnout mocnění. A s tou... nějaké modulární aritmetice, nebudeme psát možná, nebo možná tady můžeme napsat klidně, jaké. A potom budeme muset zvládnout proces, to je první proces a druhý proces, najít k S-ku takové D, aby S krát D bylo to samé, co jednička v nějaké modulární aritmetice. Zatím nevíme, o jakém základu. Jasně. Tak, a teďkonc teda... Co to jako sakra znamená? Ta modulární aritmetika. Ta modulární no, aritmetika. Ono to vlastně není tak nepřirozené, protože s jedním modulárním výpočtem jsme velice jaksi v úzkém vztahu a máme ho tady na těch hodinkách, teda pokud nemáme digitálky, protože modulární aritmetika vlastně někdy si taky říká hodinová aritmetika. Je to aritmetika, která má jenom konečný počet čísel a ve chvíli, kdy se dostanete na konec, tak se vracíte zase zpátky na začátek. Jasně, takže v rámci hodiny je to 1, 2, 3, 4 až 12. 1, 2, 3, 4 až... Ano, jinými slovy, pokud třeba můžu rovnou napsat, tak 13 je to samé, co 1 v modulární aritmetice o základu 12. Protože, tak počká, já teďkon si to budu jako kreslit, jak pro blbý, jo, ale takže. Tady tohle bude nula. Tohle je teda nula, tady mám jedničku, dvojku, trojku a tak dále. Čtyři, pět, šest. Teď vlastně 13 hodin je přece jedna hodina, ne? Přesně o tom mluvím. 13 hodin je jedna hodina. Proč já to tady takhle rozkresluji? 13 hodin je jedna hodina. Přesně proto jsem to samý, že 22 hodin je to samý, co 10 hodin. Tedy pokud se bavíme o pozici na... Jo.
opozici ručičky, která ukazuje na desítku. Samozřejmě tohle je modulární aritmetika, kterou máme. Pardon, no. My jsem právě zrovna chtěl říct, my jsme vlastně hrozně dobře zvyklí na modulární aritmetiku s dvanáctkou, ale jakákoliv jiná pro nás je trošku... No, ale sedmičku taky ne. Sedmičku. Protože co to je, když k úterý přečtu 6 dnů? To je pondělí. Jo, 6, v úterý 6 dnů. To je pondělí. To je modulo 7. Jo, takhle, jasně, jasně. Čili týden je modulo 7, protože má 7 dní. Ano, přesně tak. Jasně, OK. Úterý je druhý den v týdnu, když přečtu 7, tak je to 9. den v týdnu. Ale protože, přičít 6. Úterý je druhý den v týdnu, ano. Přičtu 6, to je 8, ale modulo 7 přesáhl jsem sedmičku o jedničku, tak jsem v pondělí první takže den. Takže pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. Co, kde jsme byli? Tady jsme úterý. Byli, jo? Byli jsme v úterý. Přičteme 6 dnů. 1, 2, 3, 4, 5... 6. A jsem na jedničce. No, jo? Kdybych to měl napsat matematicky, tak dvojka... Dvojka plus šestka je jednička v modulo 7. Píšu to dobře? Ano, 2 plus 6 je ekvivalentní 1 modulo 7. Jo, aha, a píšeme tady to rovnítko. To ekvivalentní rovnítko. To ekvivalentní rovnítko. V modulu, tohle to se čtu na 8. A teďka samozřejmě tohle jsou takové příklady, ale určitě existuje matematická definice a možná už jste přišli na to, jakým způsobem tu matematickou definici tady vytvořím. Tadle ta dvě čísla, když se odečtou, tak musím dostat násobek tady tohoto čísla. Mm-hmm. Čili když si to napíšu matematicky, tak A a B jsou ekvivalentní modulo nějaké číslo N. Tehdy, když číslo n dělí a minus b. Jasně, jasně. To znamená, když se na to tady podíváte, 13 a 1 jsou totéž modulo 12, před 13 bez 1 je 12 a 12 dělí těchto 12. Jasně, stejně tak, co 23 a 11, ano. Protože 23 minus 11 je 12 a to je dělitelný 12. Mm-hmm. A může tam být i víc těch násobků. Jo? Když si vezmeme 27 a co? No tak si v duchu odečtu 12 a ještě 12. Takže 3. Trojku. Takže 27 je 3 modulo 12. Modulo 12, protože 27 bez 3 je 24 a to je dělitelný 12. Jasně, jasně. Jo? A je tím myšleno vlastně tohle. Co? Že jo? Já jsem na trojce. Jo? A jak jsem si dostal na trojku? Raz, dva, tři, začal jsem od nuly a udělal jsem tři kroky. Mm-hmm. Že? A když jsem modulo 12, tak to znamená, že běhám po kroužku. Běhám pořád do kolečka. Jak se dostanu z trojky na 27? No, matematice se jak dostanou, takže přištu 24. Což jsou dva ale kruhy. To jsou 24 hodin, takže jsem zpátky na těch třech hodinách modulo 12. A nebo no? Si můžu říct, že jsem běžel od té nuly 27 kroků, tohle je 12 kroků, 24 kroků, raz, dva, tři. Mm-hmm. My jsme vlastně taky poměrně zvyklí na modulo 10, ne? Protože vlastně to jsou ty zbytky po... Modulo 10, cifra. To je vlastně poslední cifra. Poslední cifra. Cifra, čili 12 a 2 je to samý v modulu 10. Protože mají stejnou poslední cifru. No. Jasně. Kdo by chtěl, tak je třeba modulo 365, jo? To je zase... Jasně. Zase vracíme z 31. prosince na 1. leden zase zpátky, když novýho roku. Jo. A já jsem chtěl ještě říct, že existuje ještě jedna druhá ekvivalentní definice toho symbolu. Nejenom, že A, že N dělí A minus B, ale taky, že A a B dávají stejný zbytek při dělení číslem jasně. N. A můžeme si to zase... No, a můžeme si to zase ověřit... Stejný zbytek při dělení číslem n. Můžeme si to zase tady ověřit. 22 při dělení 12. To se tam vyjde jednou. Jednou a zbytek je 10. 10. A 10 při dělení 12 je 10. Jo? 27 při dělení 12. Ne, 10 při dělení 12 je 0 a zbytek je 10. 10. Jasně, jasně. 27 při dělení 12 se tam vyjde dvakrát a zbudou 3. A to jsou tady ty 3. Jasně, jo? Takže jasně. To je stejný zbytek přidělení. To jsou dvě. Takže ještě zkusíme něco složitějšího. Třeba zkusíme něco modulo
To jsme modulo 5, zkusme to se velice dobře počítat. Dobře, modulo 5 se dobře počítá. A zkuste třeba, já nevím, 51 a 66. 51 a 66, jasně. 51 děleno 5 je nevím co, 10, ale zbytek je 1 a zbytek je 1. Mhm. 65 děleno 5 to je něco, ale zbytek je 1. A zbytek je 1. A všimněte si, jak jsem to udělal. Já jsem to udělal tak, aby tohle ty čísla přesáhly o jedničku násobek 5. Jasně, jasně. Jo? Takže kdybychom měli 52, tak to budeš ekvivalentní 67, nebo 77, nebo 92. A to je ta metodika, jasně, že to přesáhlo o jedničku násobek 5. Druhá metodika je, že tyhle dvě věci odečtu a musí být dělitelný. Jasně. 5. 66 bez 51 je 15 a to je dělitelný 5. 5 dělí rozdíl těchto dvou čísel. Mm-hmm. Takže to je jakási aritmetika základní a ještě existuje taková trošku rozšířená, kterou budeme potřebovat. My se budeme potřebovat nejenom jaksi tyhle ty věci, ale i aritmetické operace, dokonce mocnění. Jo, čili my potřebujeme sčítání, odčítání, násobení, mocnění. Dělení, mocnění. Mocnění přirozeným číslem. Tedy. Jasně, umocňování. Jo? Umocňování je de facto násobení, násobení je de facto sčítání. Takže jsme se dostali k tomu, že potřebujeme sčítání. A nebudeme odvozovat žádné vzorečky, jenom vám tady napíšu nějaký základní příklady. Vycházím třeba z té operace modulo 5, která je velice jednoduchá, jasně, protože ta čísla jsou ekvivalentní modulo 5, pokud přesahují násobek 5. 7 děleno 5 je 1 a zbytek je 2. 2 děleno 5 je 0 a zbytek je 2. Tak a můžeme si vzít něco dalšího. Důležitý je, že pokud chceme dělat aritmetické operace, tak je musíme dělat modulo stejný číslo. Uh-huh. Takže si můžeme říct, já nevím, třeba 3. A co ještě přesahuje násobek 5? O 3 je třeba 13. Jasně. Jo? Uh-huh. No a teďka platí taková zajímavá operace, že ty modulární rovnosti jde úplně jednoduše sčítat i odečítat. Jasně. Takže si je zkusme sečíst a podívejme se, že to je skutečně pravda. 7 a 3 je 10. 10. Napřed sečtěme úplně normálně. 13 a 2 je 15. Tak 10 není rovno 15 za normální okolnosti, ale v modulu 5 ano, protože 10 děleno 10 je v modulu 5 0. 10 děleno 5 je 2 je a to násobek 5. Je to vlastně to. Ta hodnota v tom modulu, v té modulární aritmetice, v tom modulu je vlastně ten zbytek. Přesně tak. Mimochodem v programování, jo, se to jestli si to dobře pamatuju, já jsem nikdy nechápal, jako k čemu je to dobrý, jo, když jsem programoval. Ale v programování, když je celočíselné dělení, tak já jsem programoval v Pascalu a tam byly dva způsoby. Jednak div, to bylo celočíselné dělení, a pak tam byl příkaz mod. A to dávalo právě zbytek po celou číselnou. To je přesně ono. Ale abychom moc neodbočovali. Jo, aby to nebylo moc dlouhý. To samý vyjde při odčítání. Já jsem to schválně udělal tak, abychom se tady dostali i na záporný čísla. Jo. Když tohle z toho odečtu, tak dostanu 7 bez 3 je 4 a 2 bez 13 je minus 11. No to je takový hrozně zajímavý. Ale ono to skutečně funguje, protože minus 11 děleno 5. Tam se musí vzít minus 15, to je minus 3x, a zbytek, který musí být kladný, pozor, je plus 4. Je plus 4. Aha. A pokud si tady nejsme jistí, tak už jsme si možná všimli, že tyhle ty věci se vůbec nezmění, tyhle ty rovnosti se vůbec nezmění, když budu tady k těmhle těm věcem přičítat nebo odečítat 5. Jasně. Protože posun o 5 je vlastně posun zase o celý kruh, takže tady můžu nechat tu 4 a tady můžu přičíst jednou 5, nebo po druhý 5, nebo po třetí 5 a vidím, že mám pravdu. Jo. Takže je to takový možná docela hraní, to, že to platí. Čili to umíme sčítat a odčítat, funguje sčítání a odčítání. Zpráva je, že se nemusíme bát uplatnit naše klasické operace sčítání a odčítání, s tím, že to zůstane i na ty modulární rovnice, s tím, že to zůstane platit. A pokud náhodou, tak si ty výsledky můžeme, jak chceme, modifikovat. Když nám tam vyjde 27 modulo 5, no tak to je jako dvojka. Protože to o 2 přesahuje 25. Čili já můžu vlastně jakoby si zmenšovat ty čísla, abych nemusel... Kdybych měl třeba číslo, já nevím, 153 a jako nelíbilo by se mi, že je moc velký, tak si řeknu, že pokud bych byl v modulu 5, takže to je trojka. Přesně tak. A to přesně uděláme teďka, protože teďka chci prezentovat násobení. Na těch malých číslech to tolik nevynikne, ale když si tohle to vynásobíme, tak 7x3 je 21
A 2x13 je 26, tady to ještě je v pořádku, protože 21 a 26 skutečně, dívám se na to tím stylem, o kolik to přesahuje násobek 5, o 1 a o 1, takže jsou to skutečně správné výsledky. Ale kdyby mě to třeba nebavilo, tak si tady řeknu, tak ta 13 je moc velká, ale já si místo téhle 13 můžu klidně dát 3, protože 13 a 3 modulo 5 je to samý. Jasně. Takže já nemusím násobit 7x3 a 2x13, ale můžu násobit místo 7 dvojku a místo 13 trojku a vidím, že násobím 2x3 a 2x3. Jo. Tak a já ještě chci, tak já zkusím ještě něco. Takže třeba, jenom ať vidím, že mi to funguje. Jo. 12 je v modulu 5 to samý co 17, že jo? Mm-hmm. Mělo by se to furt tady psát, že jo? Furt by se musíme to tam psát a píšme tam radši tohleto. Aby bylo jasný, že to není rovnost, ale že to je rovnost ve smyslu těch zbytků podělení 5. Jo. A teď si dáme třeba, ať to upočítám, 5, no to byl by 5, tak 6. Tak dáme 6 a to by mělo být to samé jako třeba 11. Jo? Mm-hmm. 11. Ne, 111, 11. Dobře. Takže 6x12 je 72. A mě už to nepíše moc. Takhle. 72 a 11x17 187, jestli se nepletu. A vidím, že jsem v pořádku, protože přesahuju mocninu 5 v hodě. Jo. Na obou případech. Násobek 5. Násobek 5. 70. Ani mě nezajímá, kolikrát se tam vejde. Vím, že jsem... to modulo 5 je dobrý v tom, že vlastně to vidím. Vlastně... Proto jsem to zvolil. Vidím to jednoduše, protože vokolik přesahu buď 0 nebo 5 na konci. Jasně. Jo, tady o 2, takže jasně. Je to v pořádku. Ale stejně tak, a to je právě to, jak jsem tady říkal, že v procesu je možný ten výpočet modifikovat. Jsme to tady vynásobili. Procesu je možný ten výpočet modifikovat, já si řeknu, ale tohle se mi moc nelíbí, já si to budu předtím, než to vynásobím, si to zmodifikuju. 12 je to samý, co 2. Jasně. A 17 je třeba to samý, co 7. Aha. Jo? A 11 je třeba to samý, co 1. Jo? Jo. A vidím, že 7x1 je 7 a 2x6 je 12. Skutečně jsem ověřil, že tohle to přesahuje. Jo. Protože zase zbytek po celočíselní podělení 5, tady je 2 a tady je taky 2. A všimněte si, že tyto dva výsledky jsou zase ekvivalentní modulo 5. Jo. Celý je to v modulu 5. Je to takový příjemný hraní, že vlastně sčítání, odčítání, násobení funguje úplně stejně a mocnění si ukážeme taky, že funguje úplně stejně. Trošku bude problém s dělením, což je právě ta inverze. Tak ještě se podíváme na to mocnění. A vlastně zjistíme, že mocnit můžu taky úplně v pohodě, protože co je to mocnění? Mocnění je násobení, ne? Ano, mocnění je násobení, čili když si řeknu, že 7 je ekvivalentní 2 modulo 5, tak já to teďka můžu umocnit na druhou. Mm-hmm. To umocnění na druhou je tady trošičku zrádný, protože to vlastně není násobení stejným číslem na obou stranách. Tady to znamená vynásobit 7 a tady vynásobit 2, ale tím, čím to násobím tady 7 a čím to násobím tady 2, to jsou dvě čísla, která jsou ekvivalentní modulo 5, takže to nevadí. Jo. To je vlastně hrozně hezký, že se ty vlastnosti zachovávají, to je super, nebo ty rovnosti. Takže tohle by mělo platit a můžeme ověřit modulo 5, že skutečně 49 a 4, 4 a 4 je modulo 5. Takže se nemusíme bát ani umocnit modulární rovnost. Mm-hmm. A co to dělení teda? No to dělení je takový složitější. Když si třeba řekneme, já nevím, když S bude 2 a budeme pracovat v aritmetice modulo 5. Tady zatím ten otazník nech nahradíme 5. Jasně. A mě teďka zajímá, jestli najdu takový D, aby S krát D bylo 1 modulo 5. Tak to je poměrně, to už není jaksi straightforward, jak se říká, to už není přímý výpočet. Existuje jakýsi výpočet, kterýmu se říká rozšířený Eulerův algoritmus, který to v konečním počtu kroků tady tuhle inverzi je schopen najít. Tomu se říká inverze. Jsme rádi, že je v konečném počtu. A je i relativně rychlý. Zase není tak... Je stejný, jako když se pomocí pomocí Euklidova algoritmu hledá největší společný dělitel. Je to stejně rychlý. Jo. Je to stejně rychlý.
Ale tady v tomhle tom případě, kdy modulo 5 máme v podstatě jenom konečný počet možností, tak se to malý konečný počet možností, tak se to dělá tím, že se zkouší násobit všema možnýma Dčkama modulo 5. Těch je jenom 5. Můžeme násobit nulou, jedničkou, dvojkou, trojkou a čtyřkou. Pětkou už nemá smysl, to se vracíme zpátky. Protože když jsme v modulo 5, tak jsme vlastně v pětkové soustavě. A to už máme jenom 5 cifer 0, 1, 2, 3, 4. Uh-huh. Tady je S-ko, který známe, to je ta dvojka, ke který hledáme. Ke který ta dvojka vypadá skoro stejně jako otazník, ale snad mi rozumíte. Ke který hledáme tu inverzi a tady jsou možní kandidáti na jasně, Dčko. A když si uděláme ty výpočty... 2, 4... 6 a 8 a v modulu 5 tohle je teda. Modulo 5, jako vždycky, tohle to je 0, tohle to je 2, tohle to je 4, tohle to je 1. A tohle je 3. Tak, a tohle je 3. Takže to Dčko, ta inverze, je trojka. Jasně, protože jsem chtěl najít Dčko tak, aby dvakrát něco bylo jednička v modulu 5. Čili ta trojka je ta modulární inverze. Jakým problém je, tak tady je to dobrý, ale co když by to číslo S mělo těch 130 cifer? Jako? No tak samozřejmě počítač by to zvládl nějakým způsobem pomocí toho Euklidova algoritmu. Tady se dostáváme do situace, že jakmile budeme pracovat s těma obrovskýma číslama, tak už to nepůjde udělat v ruce. Ale jsou algoritmy modulární aritmetiky zakonovaný do spousty výpočetních systémů, které umějí rychle násobit, umocňovat právě tím, že to v procesu toho modifikuju, pořád to vracejí zpátky na ty nejnižší čísla a umějí najít i tady tuhle inverzi. Čili to nalezení té inverze pro velký čísla je těžký v ruce a na papíře? Na papíře je to těžký pro velikánský čísla, no těžký, je to pracný. Pracný. Počítač to zvládne. To jsou sekundy, tam se nemusíme bát, nebo možná minuty. Jo. Nebo hodiny, ale v každém případě to nejsou roky. Což ovšem není, prosím vás, přátelé, problém s tím dešifrováním. To nalezení tí modulární inverze. Tady tohle je podstatné. Jo, přesně tak. Proto nalezení toho Dčka k tomu Sku. Teďka by mohla vzniknout falešný dojem, že jakmile má někdo Sko, takže si k němu najde rychle to Dčko, aby mohl dešifrovat. Ale to funguje jenom tehdy, pokud vím, modulo, co se to dělá, a i proto tady není modulo N, protože to je známý, a ukáže se, že tady je potřeba nějaký jiný modulo. Jo. A ještě jednu věc chci udělat, a ještě jeden příklad chci udělat. Mezi tady těmito dvěma čísly musí být jakýsi vztah, aby ta inverze existovala. A sice ta inverze, to číslo 3, existuje k tomu číslu 2 jenom tehdy, když tato dvojka a tato modulo jsou nesoudělná čísla. Mm-hmm. Jinými slovy, nemají společného dělitele. Takže, kdybych tady udělal opravu a pokusil se najít inverzi k dvojce modulo 4, tak by mi to nešpatně, protože tohle to má společného dělitele. Jasně. Tak to zkusme k té dvojce. Vyzkouším, jestli funguje jako inverze 0, 1, 2 nebo 3. Tak dvakrát 0 je 0. 0, 2, 4, 6 a modulo 4 je to 0, 2, 0 a 2. Nic se nezobrazí na jedničku. Na jedničku, jasně. Jinými slovy, já když mám dvakrát nějaký neznámý D, který hledám a chci dostat jedničku v modulu 4, tady mám ty ekvivalence s modulem v modulu 4, tak nic není jedna. Takže já tady dopíšu, že to S a D, teda S a to, v čem děláme to modul, musí být nesoudělné. Jasně. Tak. OK, super. No a možná jsme připraveni jít na to. Tak já tady smažu ještě svůj kalendář, tady svůj ten. Tohle ještě potřebujeme? To si možná pamatujete. Možná, že já to tady napíšu. Tahle ta dvě čísla jsou veřejná. Tam už to není vidět. Aha, tam už to není vidět, jo. No tak to je dobrý. Takže já to udělám. S a N, tak to napíšeme tady, ne? Třeba. Napíšeme spíš pod to, nebo tady vpravo. Tak jo. S a N jsou veřejná.
A, P a Q, takový, že N se rovná P krát Q, jsou privátní. Jo. No, a teďka se musíme podívat na tu matiku, o kterou se to opírá. Takže přátelé, udějte si kafe. Teď se... Co máme za sebou? Máme se nějaký úvod, jako jak to, jak toto. Teď jsme si řekli něco o té modulární aritmetice. Mm-hmm. A teďkonc my tu modulární aritmetiku aplikujeme na ten tak, problém. Především se potřebujeme podívat na to, proč to funguje a proč se to potom zpětným umocnění vrátí zase zpátky. A v čem je ten zádrhel tady s tím, proč tady je jiná modularita než to N. Jo. Jo? Takže se což na to... je to důležitý. Což je to důležitý. Protože kdyby někdo znal, čím, v jakým je to modulu, tak to kdykoliv spočítá. Přesně tak. Jakmile znám to modulo a znám to S-ko, no tak je otázka, jak už jsme si říkali, Euklidova algoritmu, který je zabudován do počítačů, který to D-čko v nějakým rozumným čase vyplivne a můžu dešifrovat. Jo? No. Euklidův algoritmus. Nebo Euklidův? Euklidův. A... Jo, OK. To je ten, co rozkládá ty prvočísla, teda... Hledá největší společný dělitel, tak jako když se rozšíří o jeden sloupeček, píšou se tam nějaký mezivýsledky, tak se tomu říká rozšířený Euklidův algoritmus, který jako byprodukt nebo vedlejší produkt toho rostlého největšího společného dělitele vyprodukuje tady tuhle inverzi. Jo? Takže jdeme na matiku. Tak, malá Fermatova věta. Ono se jí říká malá na rozdíl od velké, která se jí říkalo velká, protože nebyla strašně dlouho dokázaná až do nějakého roku 1995, ale v praxi se ukazuje, že ta malá Fermatova věta má daleko větší praktické použití. To myslím, že jste říkal. Mimochodem, přátelé, na velkou Fermatovou větu máme taky video. Máme. To bylo vlastně první video, který jsme spolu... To je nějakých 6 let zpátky nebo 5 let zpátky. A... Tak vlastně, a myslím, že jste to tam říkal, jsme se i bavili, vlastně k čemu ta velká Fermatova věta je, abyste nějak jako... No, tam celkem nic moc k ničemu není. Nic moc k ničemu, tak tahle, ta malá... Tak něčemu je. Tak podívejme se na první část matiky, pak bude ještě Eulerovo zobecnění. Tak, malá Fermatova věta vychází z toho, že máme přirozené číslo Ačko, to je 1, 2, 3, 4, 5. Máme P prvočíslo, to se většinou značí jako takový Pčko s dvěma nožičkama, čili 2, 3, 5, 7 a tak dále. A ta čísla musí být zvolená tak, aby jejich největší společný dělitel byla jednička. Česky řečeno, aby ta čísla byla nesoudělná. Nesoudělná. Takže mám dvě čísla A, P, které jsou nesoudělný, Ačko je přirozený, Pčko je prvočíslo. Tak a na co přišel Fermat? Je to, že když se umocní A na P minus prvou a udělá se to celý modulo P, modulo P tak je to takže se dostane jednička. Jako jednička. OK. Možná si udělejme hnedka příklad. Tak já můžu? Můžu si udělat příklad? No. Dobře, tak já si zvolím Ačko, ať se mi to dobře umocňuje dvojku. Jo. A modulo se nám dobře dělalo 5. A modulo se nám dělalo, takže P bude 5. Jo? Mm-hmm. Takže vy mi tvrdíte, že A na čtvrtou... Neboli 2 na čtvrtou. Jo, aha, jasně, děkuju. Neboli 2 na čtvrtou, protože 5 minus 1 je to samé jako jednička. No to je pravda, protože 2 na čtvrtou je v modulu 5. Modulu 5. Protože 2 na čtvrtou je 16... což je o 1 více než 15, což je násobkem trojky. Jasně, dobře. Tak 3 na pátou počítat. 3 na pátou, to by snad taky šlo, ne? To je 3 na čtvrtou je 81, kolik? 243. Dobře, takže když Ačko bude trojka, takže... Ale my to chceme jenom na čtvrtou, že jo? Aha, my to chceme na čtvrtou. Takže tak to bude 81. Je 81. A zase přesahuje. Což je jednička. Takže to funguje. Zdá se, že to funguje. Zdá se, že to funguje. Můžeme si pro zajímavost jenom tak bez napsat. Důkazu, přátelé. Bez důkazu zatím, jo? Bez důkazu. Zatím pokud budou zájmy někdy v budoucnu, jo. Tak tyhle věty se dají samozřejmě všechny dokazovat. Ale je to takový matematický suchý, řekněme. Můžeme si ty mociny dvojky, pokud to A bude 2, klidně vypsat mocnina první, druhá, třetí, čtvrtá,
pátá a tak dále. A můžeme si je napsat modulo 5. Jo. Tak dvojka modulo 5 je dvojka, čtyřka modulo 5 je čtyřka, osmička už bude, se musí. Je 3. Je 3. 16 je 1, 32 je 2. A ono se dá ukázat, že pak se to začne opakovat. Jasně. Takže to bude 2, 4, 3, 1, 2, 4, 3, 1. 2, 4, 3, 1, 2, 4, 3, 1, 2, 4, 3, 1. A tady je ta situace, kterou jsme se naučili. Že 2 na kolikátou je 1? Na čtvrtou je 1. Je to přesně P minus 1. Jo, jo, jo. Když říkáme 2 na čtvrtou je 1, tak tím myslíme modulo 5. Modulo 5. Zajímavý je, že tady s tím se dají dělat jakýkoliv úpravy, třeba si to můžete umocnit na kátou. Jasně. Tím se právě ukáže, že se to cyklí, protože když si tohle umocníte na kátou, tak dostanu na jedné straně A na K krát P minus 1, ale na druhé straně jsme si řekli, že ho můžeme jednička, taky umocnit na kátou. Jedna na kátou je 1, že jo? Mm-hmm. Jasně. Modulo 5. Modulo 5. Modulo P. Modulo P v tomto zatím. Případě. Ano, v tomto případě modulo P. A tady vidíme, že nejenom na čtvrtou v tom případě 5, ale i každý násobek 4, na 8, na 12. A je vidět, že se to tady zaciklí a skutečně takhle je. Tak je zajímavá otázka a ta otázka nás bude časem zajímat, že v jisté situaci se to vrátí zpátky na to původní číslo. A to samozřejmě můžeme taky tady z téhle rovnosti odvodit tím, že si ji přenásobíme Ačkem. To taky můžeme. Jasně, protože já tady pak dostanu to Ačko. Protože to tady dostanu A na K krát P minus 1 plus 1. Je to samý, co A modulo P. Jo. A tady už vidím jakýsi zárodek toho šifrování a dešifrování, protože se ukazuje, že když nějakou zprávu ve vhodné modulární aritmetice dostatečně dlouho mocníte, takže se můžete vrátit zpátky. Jo, ještě já tady ještě si ujasním, tahle ta plus jednička je tady proto, že jsme to vynásobili Ačkem. Ano. A na něco krát A na prvou je, sčítají se mi ty exponenty. Jo, ano. Jasně. A to, co se mi tady vlastně děje, že já mám tu mojí... To je nějaké číslo, řekněme mu třeba zpráva. To je ta zpráva, kterou já, když dostatečně budu mocnit... Tak se vrátím zpátky. Tak se vrátím zpátky. Čili tady v tomhle je vlastně jakýmsi způsobem zaklet ten proces, že když se něco dostatečně dlouho mocní, a tady dokonce vím kolikrát, tak se vrátím zpátky. Uh-huh. Samozřejmě zašifrování by znamenalo, že část z toho použiju z tohohle exponentu jako zašifrování. Jasně. A zbytek tohohle čísla k tomu dešifrování. Jo, k tomu dešifrování. Jo? Ale všimněme si trošičku možná blíž struktury tady tohohle z toho čísla, které označím E jako exponent v tomto případě. A podívejme se, jak to číslo vypadá s ohledem na tu mocninu P minus 1. To číslo E, který je tedy K krát P minus 1 plus 1, tak tady se přímo nabízí podívat se na to číslo jako na číslo, které násobek čísla P minus 1 převyšuje o jedničku. Jasně, to znamená, že je o jedna, jasně, je o jedna větší než násobek P minus 1, to znamená, že by mělo být ekvivalentní s jedničkou v modulu P minus 1. A to je přesně ono. Už to vidím. Ten exponent má tu vlastnost, že když je to číslo, které je ekvivalentní jedničce, modulo nějaké číslo P minus 1, všimněte si, že to není to P, je trošičku jiný číslo. Jo, jo. Což je naše záchrana, protože my vlastně to, co tady hraje roli toho Ečka, tak to máme tady. To je nějaký to číslo, který je součinem šifrovacího a dešifrovacího koeficientu, má být rovno jedničce, modulo něco. Tady vidíme, že to není to P, což je skvělý. Jasně. A ani to teda ale nebude P minus 1, ne? Protože to by... No, tohle, tady je z toho vidět, že tohle se nedá použít jako šifrování. Jasně. Protože pokud bychom veřejně sdělili, že šifrujeme pomocí čísla P, tak prvočísla P, tak každý by věděl, že dešifrovací modulo je P minus 1 a dohledal by si k tomu S-ko takový D, aby to bylo vynásobeno na jedničku modulo P minus 1 a měl by dešifrován. Jo? Takže bude vidět, že tenhle ten základ, který tady je, to je číslo se dostatečně dlouho mocní tak, že se vrátím zpátky, což mi zajistí pan Fermat, bude potřeba trošičku zobecnit, aby tato dvě čísla nebyla tak
jaksi jednoduchá. Jednoduše odvoditelná jedno z druhý. Jo, jo. Já tady zavedu takzvanou Eulerovu funkci. Pan Euler, který zobecnil tohle malou fermátovou větu, pomocí tady tohle z toho čísla P zavedl, dneska se jí říká Eulerova funkce phi P. A v tomto případě, tedy pokud P je prvočíslo, tak, pardon, ne R, ale člověk, jak je zvyklý psát reální číslo, tak mu tam to, ta nožička úplně sama jako vlítne. Tak v tomto případě, pokud P je prvočíslo, tak ta Eulerova funkce má hodnotu P minus 1 a chápeme to tak, že pokud bychom dělali modulo P, tak ten exponent se dělá modulo P minus 1, aha, neboli modulo to phi P. Jo. Tak. A zbývá zobecnit toho malého fermáta o trošičku dál, aby už tenhle přechod od P do phi P nebyl tak jednoduchý. Jasně. A to je to... Eulerovo zobecnění. To Eulerovo zobecnění. A to je to, co dělá ten algoritmus v konečném čase neprůstřelný. To je ono, ano, to je přesně ono. Tak já teďka nevím, možná, když si to člověk zapamatuje, nebo nechci se mi do toho vpisovat, asi to smažu. Jo, smažem a, to. A budeme a si nebo snad... Nebo smažeme tohle. A nebo smažeme tohle a budeme vedle toho psát Eulera. Budeme vedle toho psát Eulera. Já tady akorát napíšu, já tady příklad akorát tohle to smažeme, já tady akorát napíšu, že to phi P je tedy P minus 1, to je tady tohle to číslo, a udělejme to Eulerovo zobecnění. Já ještě teď jenom, abychom pak se nezmátli, nebudeme my chtít potom dělat phi n? Pak budeme chtít dělat phi n, samozřejmě, ale v případě, že to P je prvočíslo, tak platí jednoduchý vzoreček, že phi P je P minus 1. Když je to je... To je aha, ta funkce phi není tak jednoduchá, že by měla univerzální předpis pro všechna čísla. To je... V případě, že P je prvočíslo... Takhle, tak je tak to... ta funkce má hodnotu P minus 1. Pokud to není prvočíslo, tak je to složitější. Jinak by to nemělo smysl. Kdyby to bylo N minus 1, tak... Jo. Tak... Dobře, a kolik je teda phi N? To se podíváme. Dobře. Takže Eulerovo zobecnění. Já tady nebudu psát, že to Eulerovo zobecnění, napíšu, že to je jenom Eulerova věta. Eulerovo zobecnění vypadá na první pohled na začátku úplně stejně, akorát, že pracuje kromě jednoho přirozeného čísla se dvěma prvočísly. Jasně. Čili vezmeme si dvě prvočísla, která budou různá. To jsou ty naše P a Q. To budou to ty je naše ten P privátní a Q. Klíč. A rovnou si položíme N rovnou P krát Q. A rovnou řekneme, že N je P krát Q. Ta nesoudělnost tady musí taky fungovat, ale nesoudělný musí být Ačko s tím Nkem. Čili stejně jako tady máme největší společný dělitel A a P je 1, tak Euler předpokládá, že největší společný dělitel toho čísla A a tohodle čísla N je 1. To je předpoklad té Eulerovy věty. Jasně. A potom platí, že A na P minus 1 krát Q minus 1 je zase ekvivalentní jedničce, ale tentokrát modulo N. Modulo N, to znamená modulo P krát Q. Modulo P krát Q. Tohle je to Eulerovo zobecnění pro vlastně dvě PQ jsou prvočísla. Ano, PQ jsou prvočísla. PQ jsou prvočísla. Různá. Různá prvočísla, jasně. Takže, jenom abych si ujasnil teď, kam nám to zapadá do toho našeho celého obrázku, jo. My vyhlásíme S a N, to N vyhlásíme ven, to je to, v čem se to má zašifrovat, ano. Jo. Ještě teda nevíme jak, jestli se nepletu. Zatím nevíme, ale tohle to enko, který my vyhlásíme do světa, hej, když mi někdo chceš poslat zprávu, zašifruj to enkem, tak to je enko, velké číslo, které vzniklo jako součin dvou velkých prvočísel. Tohle to je to 600 ciferný číslo. Tak, třeba přesně tak. A opírá jako se to o tuhle větu a vidíme, že tady v tomto případě ten Euler, nebo ta Eulerova funkce pro to číslo n v tomto případě, které vzniklo jako součinem dvou prvočísel, je tedy p minus 1 krát q minus 1. Jasně. Pokud n je rovno součinu dvou prvočísel. Jo. Jo? A teď se podívejme, že přestože známe nko, tak není to p minus 1 krát q minus 1, neboli to phi n jednoduše zjistitelný.
Když si tohle člověk vynásobí, tak dostaneme, jo, děkuji za opravu. Když si to člověk vynásobí, tak dostaneme P krát Q minus P minus Q plus 1. To P krát Q je N. To je to, co jsme vyhlásili. To je to, co jsme vyhlásili. Plus jednička je taky známá. Jasně. Ale zbývá nám minus P a minus Q. Jo. Čili, abychom... Dobrý, jsme v obraze. Abychom tady tenhle ten koeficient znali, ten má... V tom se skrývá ten zárodek. Tak musíme znát. Tak nestačí znalost toho N, musíme znát i to P a Q každé zvlášť, abychom to phi N mohli z toho spočítat. Jenom teda ještě, ať si to ujasním, to phi N, to není jako nějaká prostě úplně super speciální jasná věc. To je, že jsme si označili, že zadefinovali jsme si funkci phi N, jakožto P minus 1 krát Q minus 1, kde to P krát Q je to N, jo? Proto takhle tomu... No, ona, to ta označení, funkce, ona ta funkce phi N je definována jinak. Ta funkce phi N označuje počet čísel, které jsou ostře menší než tohle číslo, které jsou nesoudělné s tím číslem. Mm-hmm. Včetně jedničky. Čili u prvočísla je to jednoduchý, přes ním jsou nesoudělné všechna čísla od 1 až do P minus 1. Jasně, aha. Jo? Okay. A teďka ta funkce má různý tvar pro čísla různého tvaru. Nechtěl jsem to tady speciálně říkat, je to Eulerova funkce. Důležité, toto je nějaká speciální, ano, Eulerova funkce. Eulerova funkce. To není teď konci jenom naše nějaké označení, které si tady používáme, ne, abychom nemuseli funkce P minus 1, P minus 1. To je skutečně Eulerova funkce, kterou zavedl v souvislosti tady s tímhle s tím a označuje skutečně počet čísel nesoudělných s tímhle s tím číslem, ostře menších než to číslo, jo, včetně jedničky. Jo, OK. Jo? Dobře. To pro nás ale teď to pro nás je relevantní, důležitý je tady tohle. No a s tímhle s tím můžeme já provést úplně stejnou. Vidíte, že to je dosti podobný. Je tady, tohle, co tady přibylo, a tady to, co tady přibylo, tak to s tím dělá opravdu veliký rozdíl, protože to phi n je potom velice těžko spočítatelný bez znalosti toho P a Q. Teďka už to možná můžu smazat a udělám s tím úplně stejnou úpravu, jako jsem udělal předtím. Vynásobíme to Ačkem. Umocníme to nakátou. Jo, umocníme to nakátou a teprve pak to vynásobíme Ačkem. Jo. Když to umocním nakátou, dostanu, že to je ekvivalentní jedničce. Jasně, protože jedna nakátou je jedna. Modulou N. A teď to vynásobím tím Ačkem. Aha. Takže dostanu A na K, P minus 1, Q minus 1 plus 1 je ekvivalentní A modulo N, nebo chcete-li A na K krát phi N, protože tohleto je to phi N, ano, plus 1 je ekvivalentní s Ačkem modulo N. Dobře. A když se zase podíváme tak, na očka. Ano. Můžu? Ano. Tohle je blbý, že to je modulo N, protože my N-ko známe. Ale tohle je vlastně A na prvou. Mm-hmm. Je to tak? Mm-hmm. To znamená, že já potřebuju, aby tenhleto exponent K phi plus 1 bylo ekvivalentní s jedničkou. Mm-hmm, přesně tak, tenhle ten exponent, jo. Který je k krát phi n plus 1, musí být ekvivalentní s jedničkou. A to je ekvivalentní jenom tehdy, když počítám v aritmetice modulo phi n. Jasně, protože o jedničku překračuje násobek phi n. Phi n. Takže proto my jsme tady psali otazník, ano, protože potřebuju znát to phi n, potřebuju vědět tu Eulerovu funkci od toho fíčka, abych věděl, v jakém modulu přesně mám tak tu inverzi. A jak vidím, tak Ečko je exponent, který mě z původní zprávy vrací zase zpátky, ale tady to byl exponent, který se skládal z s krát d, ze šifrovacího a dešifrovacího. Čili ten exponent s krát d musí být takový, aby nás vracel, aby byl roven jedničce, modulo phi n. A to je ono.
kdo zná šifrovat, ano, kdo zná šifrovací exponent, tak je schopen udělat si dešifrovací z té inverze, ale jenom tehdy, když ví, v jakém modulo počítá. A modulo je phi n. A phi n je hrozně těžký udělat jenom ze znalosti n potřebu k tomu p i q. Takže, já se to ještě nakreslím ještě jednou, jo. Pro sebe, jako, mám zprávu A. Ano, mám zprávu A. A mám n-ko a s-ko. Mám k tomu plus, jakoby, jak já si to tady, hej, mě to moc nepíše, ta fixa, ale tady vidí. A mám k tomu n-ko a s-ko. Tak. Můžeme psát klidně černou. Můžu si půjčit vaši. Určitě. Tak, a mám n-ko a s-ko, jo. Tak, a teďko, já tohle vezmu, to N-ko a S-ko mi vzdělil ten příjemce té zprávy. A nebo je někde veřejně vystavený, nebo jakkoliv. Ačko samozřejmě není veřejný. Ačko to chci není veřejný, to je ta moje zpráva, že jo? Dobře. A co já udělám? Udělám A na S-tou. Já s tím udělám A na S-tou. Modulo N. Modulo N. Tak. Čili umocňuji A na S-tou. A zmoduluju to N. A zmoduluju to N. A dělám to v tom procesu, aby mi nevznikaly příliš velké čísla. A dostanu Bčko. A dostanu Bčko, jasně. A světu se dá sdělit tady tohleto. Tohleto se dá světu sdělit. A teďko přichází, tohleto pošlu třeba té bance. Mm-hmm. Jako, a přichází inverzní proces. Banka potřebuje zjistit D. Banka potřebuje zjistit D, protože banka ví, že když vezme tu moji zprávu a umocní na D, tak dostane Ačko. A když to bude dělat modulo zprávu. N. Když to bude dělat modulo N. Zase, jo? V modulu N. Jasně. To znamená, že banka chce zjistit D. No, banka ho ví, ale kdyby chtěl někdo zjistit D. Kdyby ho někdo chtěl zjistit, banka ví to D, a kdyby ho někdo chtěl zjistit, tak ho musí zjistit tímhle způsobem. Tak musí umět S krát D, aby bylo 1. No jo, ale modulo, v jakém modulu? No a to modulo on právě neví. V modulu phi n. Což je n plus 1 minus p minus q. Což je tohleto. A to je problém, protože my nevíme, kolik je phi n. Což je problém, protože on sice zná s, zná n, ale k tomu, aby potřeboval dopočítat to phi n, tak by musel znát i p a q. Jasně. Pak by byl schopen dopočítat d a dešifrovat zprávu, ale aby znal p a q, musí být schopen rozložit n a jsme tam, kde jsme byli. Jasně. To je to, co je těžký. Jasně. A to stojí za bezpečností tohohle z toho algoritmu. Okay. Super. A jsme hotoví. A jsme hotoví. Můžeme si udělat příklad. A jsme hotoví. A může... Takže jdeme šifrovat. Uděláme jednoduchý příklad na šifrování. Dobře. Celý to smažeme. Počkej, ještě já si to ještě dokončím myšlenkově. Jo? Ano. Takže ta banka, ten příjemce, on zná to Dčko, protože si ho předpočítal, protože on si vymyslel to, on si vymyslel nejdřív to P a Q. Standardní postup je ano. On si vymyslí P a Q. P a Q. Z toho vyrobím Nko, vynásobím je. To jsou dvě prvočísla. Mm-hmm. Já ty dvě prvočísla, kde je máme? Tadyhle máme někde napsáno? Tady. Tady. P a Q si vymyslím nějaký dvě velký prvočísla. Mm-hmm. To mi vyrobí Nko. Mm-hmm. Já řeknu, hej, zašifrujte mi to nějakým exponentem S, šifrovacím, mm-hmm. a udělejte to v modulu N. Mm-hmm. Jo? A pak jsem schopnej to teda dešifrovat, protože jsem schopnej najít, nebo oni si to udělají dopředu, tu modulární inverzi v modulu phi n. Tak. A úloha pro hackera. A úloha pro hackera by byla, musím najít p a q, dopočítat si phi n. Chci najít p a q, které neznám, to zná jenom ten příjemce, který by to vymyslel. Čili musel bych rozložit to n. Když nám Nko spočítat phi n nejde. Když nám p q spočítat phi n d. Zjistil by phi n, zná S-ko, dopočítá si modulární inverzi, dešifruje zprávu. Celý je to postavený na tomhle rozložení. Celý je to postavený na tom, že najít prvočíselný rozklad velikého čísla je těžký. Těžký, dlouhý, takřka neřešitelný v současné době. A tady je zároveň vidět, na to se taky musí dávat pozor. Jo? Když se šifruje, tak musím šifrovat takovou zprávu, která s tím šifrovacím kódem je nesoudělná. Aha, ano. Proto si tu zprávu musím trhat na různý kousky, které jsou nesoudělné s tím N-em například. Mm-hmm, jo? Mm-hmm.
aby to celý fungovalo, ten algoritmus. A taky musím zvolit takový exponent, který je nesoudělný s tím phi n. Ten šifrovací exponent. Jasně. Ale to mi sdělí, ta banka. To udělám dopředu, to si zjistím dopředu. Ano, ale musí být banka opatrná, aby ten šifrovací exponent jenom tak neplácla nějaké. Jasně. Ale musí ověřit, že je nesoudělný. Protože by to nikdy nerozšifrovala. No, protože by neexistovala inverze. Neexistovala by inverze. Nešlo by to rozšifrovat. Jo. Čili... Ty dvě nesoudělnosti... To je důležitý. Až si budete šifrovat tu bitcoinovou peněženku, tak si dát pozor na tohle. Ty dvě nesoudělnosti jsou tam důležité. Ty jsou důležité. Jo? Takže já to celý smažu a zkusíme si něco zašifrovat. Chceme to celý smazat, nebo si chceme nechat návod? Možná, že si ten návod tady necháme. Jo. Ten. Tak. Dobře, přátelé, teď už jdeme šifrovat. A možná si tady akorát napíšeme, že tady tohleto je modulo phi n, což je důležitý. A že to phi n je p minus 1 krát q minus 1, nebo chcete-li n minus p minus q plus 1, což je to též. A to je asi všechno, co tady potřebujeme. Ještě potřebujeme, aby ta zpráva a to enko byly nesoudělný. A což taky můžeme napsat, to tam, že tam. To A a N musí být nesoudělné. Jo. Tak, super. Tak, tohle celý může být smazaný. A já si možná na to vezmu nějakou pomůcku, protože jsem si tady připravil... Protože ono není úplně jednoduchý najít nějaký relativně jednoduchý příklad, který by fungoval. Takže... Abychom byli schopni ho jako upočítat. Abychom byli aspoň trošičku schopni, i když po cestě samozřejmě budeme muset dělat nějaký kompromisy a říct, tohle byste si spočítali. Všechno v ruce nejde. Budeme to potřebovat u toho Dčka, abychom zjistili tu modulární... Taky, ale i to umocňování není jednoduché. Buď to bude mocnit 2/3, ale to nic nezakódujeme, nebo uděláme takový relativní kompromis, a sice, že zvolíme dvě prvočísla. Takže přátelé, teďkonc děláme... Co vlastně děláme? Děláme praktický ukázku toho, jak ten algoritmus funguje, s tím, že volíme dvě velmi malá prvočísla, abychom byli schopni to upočítat. Aspoň něco upočítat. Ale ono se ukáže, že jste vy byli schopni si to upočítat na počítači nebo na kalkulačce. Na kalkulačce. Ono se ukáže, že i při těch malinkých prvočíslech se stejně dostaneme do vysokých čísel. Ano. Když použijeme tu modulární? Když použijeme modulární aritmetiku a chytře, tak to bude stačit na kalkulačce. Dobře. Jo? Dobře. Můžete ověřovat, případně použijte počítač. Takže co je to n? N je p krát q, takže to bude 13 krát 17. Jasně. Což jsem si tady někde s dovolením spočetl a je to 221. 221. Tak a teďka si zvolíme šifrovací exponent, nebo někdo na to v té bance zvolí šifrovací exponent a ten šifrovací exponent musí být nesoudělný. S čím? S phi n. Takže já si potřebuji napočítat phi n. A podívat se, jestli jsem ho náhodou zvolil dobře. Což je teda p minus 1 krát q minus 1. Je 12 krát 16. 12 krát 16. 192. 192. Je 19 a 192 nesoudělné. Ano, 10 krát 19. Proto jsem to tak zvolil, že to je vidět, že to je 190. Mm-hmm. A zbytek je 2 nesoudělný. No a tohle je prvočíslo, že jo? Takže tam žádný jiný dělitelé být nemůžou. Takže ta podmínka je splněná, jinými slovy, půjde to dešifrovat. Jo, půjde to tak, dešifrovat. Půjde to dešifrovat. A tohle se nesmí nikomu sdělit. Co se nesmí nikomu... 192 se nesmí sdělit. Co se nesmí nikomu sdělit, jsou tyhle ty dvě čísla a tohleto. Jasně. 13 krát 17 nebo 12 krát 16, to jsou o jedničku snížený, ano. To jsou ty n, p minus 1, mm-hmm. q minus 1, to co se nesmí. Co se může sdělit, ano, co se může sdělit a co se taky sdělí, musí je ta sdělit. 221 a 17. Čili tohleto je veřejný klíč a tato mm-hmm. 221. Tak. Teďkonc, jasně, a to, ta 221 nám tady teďko hraje roli toho velikého čísla, kterým budeme dělat modulární aritmetiku. Který je součinem ano, těch tak. dvou velkých. A teďka si vezmeme zprávu. Mm-hmm. Zpráva.
To bude zpráva A a já jsem si tady zvolil takovou jednoduchou zprávu 123 a tím je všechno daný. A budeme šifrovat. Tak to co je to, co chceme posílat. To je to, co chceme posílat po zašifrování. Mm-hmm. Po zašifrování. Zašifrovat znamená vzít. Jo. Ne, to je zpráva a tu neposíláme, tu teprve musíme zašifrovat. Ano. Bčko je zašifrovaná zpráva, čili co já musím udělat je vzít tu zprávu 123, umocnit to na ESTou a udělat modulo N. Tak. Mm-hmm. Jinými slovy, ta zašifrovaná zpráva bude 123 na 19. Modulo 221. No po těžkoště. To ale... Už takhle jednoduchá zpráva. No když si tohle s tím odhademe, kdyby to bylo 100 na 19, no tak to má 19 cifer. Jasně. Jo? To bude mít určitě přes 20 cifer a na normální kalkulačku. Ne, to bylo 10 na 19. Pardon, 10 na... Tak to je, pardon. Ještě jsem udělal chybu. Je to 40 cifer. Jo? Čili 40 cifer. Takže tady bude dobrý zvolit nějaký jednodušší způsob. A my ale jsme schopni tohleto udělat díky tomu, že si to budeme postupně redukovat. Okay. Jo? Okay. Například, já nevím, jeden z takových možností je to 123 postupně počítat na druhou a ještě na druhou a ještě na druhou a ještě na druhou a ještě na druhou a vždycky to nějakým způsobem zredukovat. Takže si třeba člověk může říct, že 123 vezme, když jsem říkal na druhou, tak nejbližší tý 19 je zhruba 16. Že? Jasně. Přátelé, celá podstata věci je v tom, že to děláme v modulo 221, mm-hmm. že to děláme v modulární aritmetice. Mm-hmm. To znamená, jakmile dosáhneme čísla, který je větší než 221, tak ho můžeme snížit o násobky 221. To, co já k čemu tady směřuju, že jak si všímáte, tak to, ten 19 v podstatě rozložím jakoby do dvojkový soustavy. Protože těch 123 na 19 je na 16 a na druhou a na první. 16 to je obyčejný násobení mocnin se stejným základem, no. Že jo, prostě. Jasně. Jo. No a teďka si člověk může postupně vyrábět tady tato čísla. Třeba si řekne, jak to vypadá s těma 123 na druhou. Tak to už je celkem rozumný číslo a to modulo 221 se dá velice jednoduše upočítat třeba klidně na kalkulačce, že to umocníte, vydělíte 221, zjistíte, že to je třeba 16x, vynásobíte 16x 221, zjistíte, jaký zbyteček tam je a zjistíte, že to je ekvivalentní 101, že ten zbytek při dělení je 101. Jasně. Jinými slovy, co bych udělal? Jak si to můžete ověřit, jo, doma? Vezmu kalkulačku 123 na druhou, nevím, 100x to je 10 000, tak tohle bude. Vejde se na kalkulačku. Zjistím zbytek při dělení 221. Jasně. Zjistíte si, to znamená, ano, vydělím 221. Vezmu tu celou část, ano. To zase zpátky vynásobím 221, zjistím, kolik mi ještě chybí. Jasně. A takhle můžu postupovat dál. Když si vezmete třeba tu 101 a umocníte si ji na druhou a uděláte zase modulo 221, tak zjistíte úplně stejným způsobem, že dostanete číslo 35. Teď konc, pardon jenom, jo. Ale uvědomme si... Proč najednou mocním 101? Protože 101 je 123 na druhou v modulu 221. Jo? Ano, k tomu jsem právě směřoval, jo. Protože tady to 101 je tím pádem najednou ekvivalentní 123 na čtvrtou. A takhle si postupně vyrábím ty druhý mocniny, postupně, až se dostanu k té 16. Takže když budu chtít 123 na 8. Ano, 123 na 8. Tak to bude 35 na druhou. Ekvivalentní, pište radši. Ekvivalentní. 35 na druhou. 35 na druhou. Modulo 221. Modulo 221. No jasně. No. A 35 na druhou, to si skoro zhodil. To je 1225, kdo no. umí, že jo, násobit tyhle ty čísla a modulo 221. Zase zjistíte relativně rychle pomocí kalkulačky, že to je 120. 120, jasně, protože 1225, 221, to jsem tam vejde kolikrát? 4x, 5x, 5x a 120 je zbytek. Tak, přesně jasně. Tak. A zase beru. A konečně mám těch 123
na 16, který tady potřebuju, tak ale to bude ekvivalentní 120 na druhou. Vidíte, jasně, jak nám to postupně 12 na druhou, to je 14 400. 221 a dostanu 35. 14 400 modulo 221 je 35 zase, jo? No, 35. Zase 35. Překvapivě. Ono se to, a to je zajímavé, že někdy se to vrací. Jako jo? No a tím mám vlastně hotovo, protože teďka tady můžu psát 123 na 16. Teďka prosím, tady píšme samý ekvivalence. Samý ekvivalence. A vždycky tím chápejme, že to je modulo 221, jo, jo, ať už to tady jo nemusím psát. Jo? Takže těch 123 na 16 je najednou 35. Krát. A těch 123 na druhou je 101. Jasně. A těch 123 je 123. A tohle je nějaký rozumný číslo, který jsem si vynásobil na 434 805 modulo 221 a vyšlo mi 98. A vyšlo vám 98. A to je zašifrovaná zpráva. To je těch 98 ze začátku videa. A tohle je zašifrovaná zpráva. Takže já jsem vzal svoji zprávu 123. Teď jsem jí tady poměrně, prostě nás počítač to udělá jako rychle, ale my jsme to tady udělali téměř v ruce. Jsme to zašifrovali na 98. Počkáme, co jsme na 19. Umocnili jsme to na 19. Modulo 221. Což je ekvivalentní to samý 98. Jako 98 v modulu 221. A tohleto... Teď jsme tady. Těch 98, to je to moje Bčko, to je to, co já posílám do toho světa. To je ta zašifrovaná zpráva. Tak a svět je nakrknutý, protože já mu řeknu, pomocí 221 umocněním na 19 jsem dostal 98. Tak, a co to bylo za zprávu? A nikdo neví. Jasně. Jo, jak to dostane zpátky? Tak tady by asi to zvládli. Tady, přesně. U těch by to zvládli, ale u velkých ne. Dobře, takže teďko příjemce dostává... Příjemce dostává zprávu. Příjemce ví, a to je to, co jsme si tady říkali, napočítat tu inverzi je tady v tomto případě složitý. Teda pro nás. Pro nás v této chvíli složitý, nebudeme to dělat. Není to tak složitý pro počítač, existují algoritmy, které dokážou spočítat, že to Dčko je 91 modulo. A teďka pozor, aby jsme si uvědomili, tady tohle se dělá v modulární aritmetice phi n, čili modulo 192. Jo. Takže kdo si to chce ověřit, tak musí ověřit, že tady to Dčko má tu vlastnost, že vynásobeno s krát d, neboli těch 19, původně krát 91, krát 91 dá jedničku. V modulu 192. Modulu 192. Jasně. Protože to je to zašifrování 19, odšifrování 91 nás vrátí zpátky na původní zprávu. Jo. Čili jinými slovy, co potřebujeme udělat je, že to dešifrování spočívá v tom, že vezmu zašifrovanou zprávu. 98. Umocní mi na 91. Jo, já můžeme smazat tohleto. Můžeme smazat tohleto, určitě. Tyhle ty výpočty nepotřebujeme. A já myslím, že ty výpočty ani nebudeme muset dělat, protože to tak jsou stejné výpočty. Jo, já si totiž chci teďkonc uvědomit, co ten dešifrovatel dělá. Mm-hmm. Čili bere zašifrovanou zprávu, ano, což je zpráva B, která je 98. Mm-hmm. S tím udělá to, že těhle těch 98 vezme a umocní to na S. Ne, na S, ne, ale na D. Na D, pardon, na D. To je 91. A Dčko je 91. Aha. To znamená, umocní to na 91. Což bychom úplně stejným velmi... A zase v modulární aritmetice 221. Ale v modulární aritmetice 221. Tak. A co dostane... Každý si může vyzkoušet, že dostane 123. 123. A tím stejným způsobem. Zase si zkuste těch 98 nějak rozložit. Mně se třeba vyplatilo těch 98 na 91. si rozložit jako 98 na 25. To už jsem na 75. Že jo? 25 a zbývá mi kolik? 16. No, 16. No a těch 98 na 25 si můžete vzít třeba jako 98
na pátou a to ještě na pátou. Jasně. Jo, je tady skrytý ten postup, jak bych to dělal. Tady 98 na 16, no to je stejný postup, jako jsme dělali tady, že se to postupně násobí na umocňuje na druhou a redukuje. A tady to dvakrát umocníte na pátou a zredukujete. Dostanete součin nějakých 4 čísel. Jinak tohle číslo... Tam je hrozně důležitá ta redukce. Ano, jinak tohle číslo má 181 cifer, kdyby si to někdo chtěl spočítat. Tohle je celá ta podstata, celý to, proč to vlastně funguje, je díky té modulární aritmetice, že já tam v každém tom kroku můžu udělat tu redukci na číslo, který je menší než těch... Než ta modulární aritmetika. A já chci upozornit ještě na jednu věc. Ten základ, vlastně to base. Všimejte si, že jsme šli na malinký prvočísla a na relativně malý mocnitele a na kratěnkou zprávu a stejně máme výpočet o téměř 200 cifrách. Jo. Bez té redukce bychom se nikam nepohnuli, to za prvý. A za druhý, kdyby to mělo 150, 150 a třeba 100 cifer a zpráva dlouhá, no tak se pohybujeme v neuvěřitelných prostě dlouhých číslech, které bez té redukce by vůbec nefungovaly. Takže počítačové algoritmy na to, jak se umocňuje a počítá inverze v modulární aritmetice, jsou hrozně důležitý, aby dělali v průběhu ty redukce a dostávali se k těm číslům. A jsme hotovi. Nádhera. Tak. Voila. Snad to bylo aspoň trochu pochopitelné. To je super. Tak. Teďkonc, jako, mě to hrozně baví, jo. Protože vlastně tohle to byla poměrně jako těžká matika. To je čistá matika, že jo. To je jako... No, jak ta malá fermátka, tak to Eulerovo zobecnění je vlastně hrozně silný číselně teoretický výsledek, který za prvý pracuje s prvočíslama, za druhý pracuje s modulární aritmetikou, s takzvanýma zbytkovýma třídama, s hledáním inverze, s nesoudělností, s euklidovými algoritmy. Prostě to se zdá, že to jsou věci, které jsou tak číselně teoretický. To myslím, že to byl Hardy z počátku 20. století, který byl číselní teoretik a říká, že je šťasten z toho, že dělá matiku, která nemá vůbec žádný praktický uplatnění, protože je to čistá matika, kterou on miluje. A ukázalo se, že zrovna teorie čísel má neuvěřitelný aplikace. Karty, mobily, že? Proč si myslíte, že ty miliardy hovorů, že se vzájemně nepřekrývají, no, protože jsou, každý má svoji šifrování a tak dále. Že? Navíc to, ten Gaussův teoretický výsledek, kolik je těch prvočísel, jo? Menších než... Jo, to je ten odhad jeho nějaký. Tak já povím jakýsi výsledek mladého Gausse. Karl Friedrich Gauss byl jeden z geniálních matematiků historie lidstva, který, a teďka bych se nerad pletl, ale myslím si, že kolem svých 15 let předpověděl jakýsi velice zajímavý vzoreček. Číslem nebo funkce pi lomeno i, pi od x se tradičně označuje jako počet prvočísel menších než x? Ano. Jo. Která jsou menší než x. Jo. Tady to pi nemá nic společného s číslem pi, to je prostě jenom, protože pi začíná na prvočísle. A Gauss v 15 svých letech odhadl, ale ono se říká geniální, no samozřejmě, že byl geniální, ale měl jenom pozorovací talent a dá se poměrně asi během 5 minut přijít na to, jak na tohle to zhruba přišel. Aha. Tak odhadlo, že to je tolik, že zhruba počet těch prvočísel je takový. X lomeno logaritmus x, jo? Čili kdybych měl třeba 100 tisíc, jo, tohle přirozený logaritmus. No dá se to napočítat, čili když jsme tam měli třeba ten odhad, kolik je prvočísel o 150 cifrách, jo? Tak si vezmeme počet prvočísel, které jsou menší než 10 na 150. Jasně. A kdybychom to chtěli přesně o 150, tak si vezmeme počet prvočísel menších než 10 na 149. Jinými slovy, podle toho Gaussova odhadu je to tedy 10 na 150 lomeno přirozený logaritmus 10 na 150 minus 10 na 149 lomeno přirozený logaritmus 10 na 149. Teď si každý může hrát s kalkulačkou a když si pohraje s kalkulačkou, tak zjistí, že to je zhruba 2,6 x 10 na 147. A to je zhruba odhad toho, kolik je prvočísel.
Jasně. O 150 cifra. Tohle je 150 krát logaritmus 10, tohle je 149 krát logaritmus 10, no. To se akorát nějak posčítá. Ono to vyjde. A se to vytkne a vyjde tohle. Čili prvočísel, 150 ciferných prvočísel je zhruba asi 2,6 na krát 10 na 147, čili zhruba řádově, jako kdyby to nebylo to 2,6, tak zhruba 1000 krát méně, než kolik je těch čísel, kolik je ta... 10, no ano. 150, to je asi. No. No to není lineární, oni se to jako zředuje, čili mezi prvníma deseti je jich procentuálně víc, mezi prvníma sto jich procentuálně méně, mezi prvníma a tak dále, jo, tak ta jinými slovy, ta funkce vypadá až, takový. Já vím, že to je jako strašně velký číslo, ale když bychom náhodou někdy časem potřebovali jako až úplně nesmyslně velký, tak tam už jich pak bude jako méně a méně. Ale pořád jich bude jich méně, ale pořád jich bude dost. Můžete si zkusit tady tisíce ciferný prvočísla. Jo? Tam je samozřejmě už trošičku problém taková prvočísla najít, trochu, jo. Ale pořád jako tisíc cifer je ještě pořád dost málo, na to, aby se dal ověřit relativně rychle, jestli to je nebo není prvočíslo. Jo? Ověření, že něco je prvočíslo, není tak složitý, jako udělat prvočíselný rozklad. Jasně. Super, no, tak jo. A tím bychom asi mohli skončit. Takže, přátelé, moji milí, jo, já tady nedávno mi někdo napsal, prosím vás, k čemu je ta matika dobrá, jo. Tak tohle je třeba jedna jako z hezkých věcí. Já neříkám, že máme všichni být prostě Eulerové a Gaussové a Rivetové a dělat prostě vysokou matiku a spasit tím svět, jo. Ale já jsem jednou dal svým studentům, běžte a zkuste žít den bez výdobytků matematiky a fyziky. Hmm. To je prostě dneska už nemožný, absolutně. Tak prostě. Jeden můj kamarád vždycky říká, je naivní se domnívat, že mobilní telefon vznikl, takže nějaký šikovný inženýr tak dlouho k sobě pájel drátky, až mu vzniknul mobilní telefon. Zatím je hustá matika. Jo, aby to fungovalo, aby to přijímalo signály, aby to správně kódovalo, dekódovalo, jo, přenos signálu, dotyková obrazovka, prostě to jsou technologie, které se opírají o velice moc teorie, jo, a bez té teorie to nejde. Tak jo. Pane docente, já vám hrozně moc děkuju za to, že jste si zase na mě jednou... To bylo dlouhý, ale... Bylo to, přátelé, pokud jste vydrželi až sem, tak jste dobrý. A mějte se krásně. Napodobně. Čau. Mějte se taky pěkně.